Wasserbegleiter mit. Conny. Hallo. Da gibt es immer nichts hier.
no aj s ruským autem, ty pičo blbá. Čuráka neuhne ani po milimetr, ty vole. Mrtvýho prsty v rukách, tyhle. Já v pravou ruku, tyho, tak vůbec si ukazová těch prostředí, těch si vůbec necítím, tyho. A akorát... No, ale někde až to bude vhodné. Ha ha ha.